Ahoj, a je tady zase Jonimo s naším single let's playem z hry Minecraft. Tak, nevidím, jo, už vidím, dobrý. Tak, vítejte u dalšího dílu. A jak si hned můžete všimnout, tak teda jsem ty schody úplně teda předělal, protože se moc lidem nelíbily. I když mě se docela líbilo, byla ta barva, i když je pravda, že se to sem nehodilo, tak jsem to zakomponoval takhle, udělal jsem klasicky dřevěný tady s nějakým vzorem, aby to ladilo i s těma dle schodama. A zakomponoval jsem toto břízový dřevo na okraji, že víte, předtím to bylo neukončený, tak jsem to takhle udělal a myslím si, že se to docela povedlo. Samozřejmě najdou se lidi, jako kterým se to asi... Ježišmarja, chodím, rozmluv se, jsem před chvílí vstával, tak mi to ještě tak nemluví, ale už mám v sobě kafe, tak už jsem nadopovaný a naspeedovaný, takže pohoda. No, takže jsem to takhle zakomponoval, to břízový dřevo, protože v duchu toho břízového dřeva máme ten dům, tak jsem si říkal, že to udělám takhle, takže můžete se k tomu taky vyjádřit, jak to vypadá. Celkem se mi to i líbí takhle. Je to v tom duchu, takže to k tomu baráčku jde. Tak. Jak vidíte, ty listy nakonec jsem je sem dal, ale jenom takhle navrch, protože jsem ty kraje udělal takhle z toho břízového, takže nakonec jsem ty listy tam přece jenom dal. Takže to by bylo takhle. A co dneska? Dneska, přesně já toho mám v hlavě hodně. Musíme si udělat už nějaký sklad. Já jsem sice minule říkal, že se přestěhuju, ale pak jsem si říkal, kdybych to přestěhoval do baráčku na chvíli a pak zase bych to tahal do skladu, až si uděláme. Pardon. Takže by to prostě nebylo ono. A my půjdeme nejdřív ještě tady rozmnožit naše kravky. Někdo mi tam psal, že se, jak se mi bugujou ty zvířata, tak že udělá takhle díru a že oni neutečou. To je pravda, oni teda zase můžou umřít, že se bugnou do stěny, co se mi už taky stalo, ale je to asi lepší řešení jenom než to mít jenom s plotama. No, snad jsem zvědavý, jestli tohle už opraví, protože je to dost nepříjemný. No. Ale budíš, tak kdo si ještě nepovídal? Asi, to je asi všechno. Dobří. A než si vememe náš, ne, kde je tady? Náš mocný looting 1. A jo, tady ještě, ale... Tak za to umřeš. Mocný looting 1 a třeba bysme nějaké kůže. 4, čekat. Jo. Ahoj, co na mě to koukáš? No. Já nevím, jestli ten looting 1 vůbec pomáhá, ale dejme tomu. Tak. Kdo ještě typuješ, taky na řadu tady, tak v rohu, tak sama. 9, kolik jich je tady, abych je všechny nepozabíjel, tyjo, pak zase schánět krávy, to snad ani ne. O, bože, dneska nějak kašlu na to. ale jo, tak ještě ty půjdeš, holka, promiň. A nedala jsi mi kůži, ty jsi mi nedala. Dobře, jak myslíš, tak ještě ty. 13. Dobře, už vás nechám, že kdybyste se mi někdy bugli a umřeli, tak aby tu minimálně dvě měl, budu vás postupně rozmnožovat. Tak. A teďka dneska vrhneme se na sklad, já uvidím, jak budu hodně
točit před kamerou a za kamerou, aby to nebylo dlouhý, ale aby jsme něco vůbec udělali, protože ono to není žádný zážitek, byste viděli, jak jenom kopu, ale uděláme si první, co si uděláme, ale tady máme jednu kůžu, první, co si uděláme, já koukám, jak jsem na tom s uhlím, docela dobré, necháme si vypít maso a dáme si kouláč. A první, co si uděláme, uděláme si... to bych vlastně mohl až potom. Uděláme si tu automatickou výpekárnu. A k tomu potřebujeme, ale máme tady. No, zase to nemám tady. No, sakra. Tak, potřebujeme želízko. Železo, kde seš? Bože, hrozný, už by byl ten sklad. Tak, potřebujeme hlínu, určitě ne, to nechci. Potřebujeme dřevo, tak, takže, ups, a teďka budeme potřebovat 4 hopry, což znamená 4 truhly. Tak, hop. Tak. By už jsme taky dělali s nějakou techniku, že? Oh yeah. Máme 4 hopry. Tak, kobl, nemáme toto, bordel. My nemáme kobl, dobře, no, tak jo. Tak to uděláme Děláme to z těch, ale já se vyspíme, dobře. To dává smysl. Tak. Jeden, dva. Dvě budou stačit. Dvě si tady nechám, kdybych potřeboval rychle něco. Tak, ale teďka kde tu výpekárnu uděláme? Protože ona bude... jeden, dva, tři, čtyři, pět... 1, 2, 3. Uf, sokro. Zrada. Ona bude 5 bloků vysoká. Moment. Spodní truhla. Hopr. Furnejská, to jsou 3. No jo, 5. Sakra. Tak jak to uděláme? To je špatný. S tím jsem nepočítal, tedy. Tak to uděláme, zapustíme to do země víc. Takže, že bych to udělal tady nahoře. Sem by se to vešlo asi pravděpodobně. A já musím počítat s tím, že pak tady budeme mít někde ten vchod do toho našeho podzemí a skladu. Takže já bych tady měl místo. A sakra, dilema. Bych to chtěl udělat tady nahoře. Jak to tady máme? Jo. Já jsem to tady vlastně tak... Ježišmarja. Hrozný se mnou, já mám plný ten inventář. uděláme si tady... není místo... Zrada. Ach jo. Tak, uděláme si tady... bordel truhly. Kam budeme dávat. Takové ty věci, co... Znáte to, ne? Takový ten, kam se dává rychlej nepořádek. Tak, jeden kobl, dobře. Tak. Hop, tak už tady můžeme vzít toto.
Tak a tady je sice to okno, ale možná bych to udělal. Jakože tady. Čekat, aby tady bylo místo. No, nejlepší by to bylo. Anebo. Ha, sakra. Když takhle vejdu, potřebuju to 5 bloků. 1, 2, 3, 4, 5. Jo. Dobře, tak tady to celé odkupeme takhle celé. Zase. Jak jsem to zaterasil, tak teď to zase dáme pryč, jo. Jo. Dobře. A aha, já mám, proč mám aha, jasný. Tak ještě budeme potřebovat tyhle, ty uděláme si dvojitou. Sice nevím, proč, nemusela by být dvojitá, ale už máme 4 hopry, tak to je na dvojitou. Tak, a jak to půjde? Takže jo, a ještě potřebuji truhly. Ježiši, to zase potřebuju 4 truhly. Op, op, tak. A bude to úplně jednoduše. Mohl bych dát dvojitý truhly, ale zatím to není potřeba. Jsme to udělali tady. Sice zatarasíme okno, ale to snad nebude vadit. Protože nechce se mi to dávat sem, protože tady by pak bylo málo místa, tady bych se mohl bouchnout. Tak. A bude to následovně. Se moc nehodí, no. Ale ještě si uděláme jednu věc. Uděláme si redstoneovou česku, tu trapec česku, protože pak můžete dát tři malý vedle sebe. Jinak ne. A ta se dělá. Já potřebuju železo, mám u sebe. A kobl. Jeden kobl mám tady, dobře. Jak ono se to dělalo? Takhle, tak. Takhle a takhle ne. Sakra. Jo, počkat, ne. Už vím, ne. Takhle, haha. Tak, a tím pádem potřebujeme ještě dvě truhly. Op. Tak, a teď přesně, jo. Jeden, dva. A kde máme ty trapfire? Jo, super. Tak. A já teď ty jo. Jeden, dva, tři, čtyři. Jo, ono to vyjde. Aha, takže ty půjdeš pryč. Tak mám to dobře. Takže tady bude jedna čestka, druhá. Jo, a sem půjde jedna, co je, proč to nejde? Ale ne, tohle jsem chtěl. Tak, haha, víte, když, ano, když to není zapojený, tak vlastně to funguje jako klasická česká, můžete dát takhle tři vedle sebe, vypadá to i docela zajímavě. Tak, a těch čestek bude potřeba víc, že jsem jeli tuko. No, dobře. Nevadí. Takže klasika, tady bude furnejská. A tady bude furnejská. Tak, to okno, no nevím, jak to bude vypadat, ale nechce se mi ho bourat, ať sem jde trošku světla aspoň. A už je to, ne, je to dobře. Tak. A jak to funguje ta výpalovna,
Úplně jednoduše. Tady samozřejmě bude hopper. Taky samozřejmě bude hopper, to znamená to, co se vypálí, půjde do truhly. A já potřebuji ještě dvě čestky. Tak a ty dáme nahoru, ale... Teď se tam nějak nevyškrábu. Tak, protože potřebuju čestku. A potřebuju jí jo, klasicky máme sem. A potřebuju jí sem. Tak, tohle můžeme zbourat. Pojď ke mně dřevo. No tak ne, no dobře. Tak, a samozřejmě shift a klik, shift a klik, tak. Takhle by to teoreticky šlo, ale museli byste tam to uhlí dávat ručně. To znamená vlastně, vy cokoliv hodíte sem, tak jde sem, vypeče se, jde sem. Ale aby to bylo úplně... Aha, tam malo hopru, ne, pomoc. Já jsem to zase špatně spočítal. Co já jsem měl z té matiky? No to je bordel. Tak, tady je jenom jedna. Třeba ještě jednu. Tak. Tak, a teda ještě uděláme dva hopry. Já jsem samozřejmě i třeba na dva říkám. Na YouTubeku třeba viděl nějaký ty automatický výpekárny, ale kde to bylo s redstonem a připadalo mi to moc složitý na to, jak je to vesměs úplně jednoduchý. bože, zase. Podle tu jednu můžeme dát klidně sem, i když teď nevím k čemu, ale aby to bylo takový, aby to ladilo na ty čtyři bloky a ještě potřebujeme čestky, ach jo, já jsem úplně mimo. Zapte mě, jeden, dva, tak. Tak a teď sem přijde čestá, to jsou na uhlí. Ono by to samozřejmě šlo spojit jakoby do jedný, jo, že by, i když to bych mohl možná udělat. To by možná i vypadalo líp. Ha, jsem na to přišel. Tak ještě to teda, pardon, ještě to zbouráme. Ne, pocem, nechci. Pocem, potřebuju truhlu. No, to vás nepotřebuju. Tak, a fungovalo by to takhle, teda, dobře. Je, zase budu líst nahoru, dobře. Hop, takže tady bude čestá, teda. Tak, tady samozřejmě, jo. Sem vrátíme ten hopper. Tady dáme furnejsku. A sem vrátíme. Tak, no, to vypadá líp. Ha. Super. Tak, a klasicky. Hop a hop. Jo, to vypadá líp. Ale, i když to je jedno, že tady je ta trapet čestka. Tak, a funguje to úplně jednoduše následně. Sem si dáme uhlí, který se vlastně automaticky dává tady dolů do furnejsů, do obou se to krásně rozdělilo. Tak, a proč jich jsem si udělal hodně? Nevím, že jsem střevo, úplně jednoduchý. Tak, a funguje to následovně. Sem si dám prostě to, co chci vypálit. To mi jde samozřejmě sem do pece, do furnejsu. Tady už mám, teď nemám, že mám málo uhlí. Tady budu dávat uhlí, který, teď jsem to chtěl ukázat prstem, to byste viděli určitě na monitoru, který se bude
dávat sem. A to, co chci vypálit, dám sem. A pak samozřejmě ten výsledek bude tady dole. Tady ty dvě truhly, to může být na uhlí, jako na třeba na orečka, nebo na uhlí, na náhradní, a nebo na věci, které budu plánovat vypálit, že dám rovnou sem. Tak, takže takhle je taková jednoduchá pec. Nepotřebujete žádný redstone, nic, jenom hopry a furnejsky a čestky, a je to úplně takhle jednoduchý a je to super. Jedinou takhle hroznou výhodu to má, že si tam prostě naflákáte cokoliv, co chcete vypálit, že jo, třeba i kobl na kámen, že jo, ono si to postupně bere. No, to už čeká ve frontě koblík. Jedinou, takže to má tu výhodu, že to naflákáte, musíte mít tam dostatek koulu a toho matroše, jenom to sem dáte a jdete dělat jiný věci, ono se vám to všechno vypálí a pak si to tady jenom vemete. Jedinou nevýhodu to má samozřejmě, že nedostáváte expy z toho vypálení, protože si to neberete z té furnejsky, ale vcucnete hopper a sem, no. Ale zase pokud teď nemáme silktáč a pokud budeme chtít hodně stounu třeba, takže není nic jednoduššího, než to tady dát plný prostě koblu a vypaluje prostě, už neříkej prostě, prosím tě, naučte mluvit, jo, kloskově. A prostě, to takhle funguje. Takovouhle výpekárnu mám i na serveru, kde občas hraju. Ježiš, já vůbec nejsem rozmluvený, to se vás nebude líbit ten díl určitě, já už to vidím, snad ne. No, tak to je taková jednoduchá výpekárna, automatická, tak aby jsme trošku taky v té technice tady anebo trošku, a ještě jsem neřekl hodněkrát trošku. Koukám, že máme kůže, ale ty já budu potřebovat pak do skladu. Sakra. Uděláme si teda... Máme papír. Uděláme si... ještě knížky. 14. To je špatný číslo. 14 se mi vůbec nelíbí. Ale dobře, no. Video. Akorát, haha. A další 4 knihovny. Říkám 4 knihovny. Tak. Tohle, teď si tady musím dělat místo. Který samozřejmě tady vůbec nemám. Tak, ten papír sem. Hop, jednu hlínu, to snad ne. Ještě něco, můžu šoupnout někam pryč. Dobře, toto. Glowstone, ježiš, já to tady nahážu, pak to srovnáme. Teďka potřebuju hlavně místo. Ty furnejsky teď fakt nepotřebuju. Dobře, ještě. I dáme jenom zomboň, ale to bude v pohodě. V příštím díle zase jsem si říkal, že bychom mohli jít těžit. Teda jako, samozřejmě já těžit jít potřebuju určitě, ale že půjdu. Tak. Aha, teď jsem zapomněl ještě stejka jednoho, dobře. Ale že půjdu prostě těžit před kamerou, to jako já prostě půjdu do dolů a za mnou půjde pán s kamerou a jako prostě a bude mě natáčet. Tak. A mi chcete říct, že už tady natáčím 25 minut a nemám nic hotovýho, no to snad ne, jako. Cože? Co jsem to tam dal?
Já nechci pálit dřevo, bože. Já jsem tam chtěl dát něco jiného, tohle. Tak jo, hele. Hop, hop, hop. Tak a už zase můžeme si něco enchantnout, že jo. Já teď nevím. Teď nevím. Jo, mám 6 diamantů, takže uděláme si ještě jeden krumpáč a uděláme si. Jo, za tolik těch levelů nemám, 21, takže zas klid. Tak. Samozřejmě plnění je taky důležitý, ale důležitější je mít nějaký dobrý nástroj. Level 18. A zkusíme hned ten první. Oh, Fortune 1. To jo. Jsem takový mocný. Dobře, no, ale lepší než teda nic. Dobré. Tak. A co my se budeme vyspat? Já jsem to měl v plánu hodně, ale to. Teď možná slyšíte, jak si sunu židli. Tak musí se mi sedět samozřejmě pohodlně, že jo. A teďka, co budeme udělat? Takže automatickou pekárnu už máme. Možná ji pak přehodíme sem do toho skladu, ale to ještě nevím. A teďka. Tam není efficiency nic, sakr. Tak to bude na dlouho. A teďka já tady budu mít už, aby jsme se zapojili i do nějakého redstoneu, tak tady budu mít přišpalitě nebo tady a budu tady mít pistonové dveře. Ale možná, že teď nevím, jestli dvojitý nebo trojitý. Ale nejspíše trojitý. Takže já se musím podívat, přes ty sugarcany vůbec nic nevidím, dobře. Oh, no, to jsem si pomohl. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm. Jeden, dva, tři, jo, tak je úplně jasný, že já nemám lopatu, mám, dobrý, fuj, jsem se tak. No, budeme používat ten diamanták, když už ho máme. Tak. A já samozřejmě to vykopu za kamerou, protože vás tím nebudu to obtěžovat, to by nebylo ode mě fér. Řekněme, že uvidíme, já si tady s tím poradím, takže já to tady vykopu, nějak udělám nějaký tvar, ještě nevím vůbec jaký, to mě snad napadne a pak se za mě přihlásím, takže zatím. Tak, já jsem zpátky. Jak vidíte, trošku jsem si zakopal. Mám krapet mozoly, ale co bych pro vás neudělal, že jo? Ne. Já jsem si teda vzal tenhle ten krumpáč, protože že Fortune 1 je sice to, ale zase to není takový. Protože je tam ten Efficiency 3, protože to by jenom
jinak, ježišmarja, má pomoc, jinak by mi to trvalo dlouho. Tak, teď tady máme zhruba, hodně zhruba, takovouhle velkou místnost. Já tomu dám pak za kamerou určitě, protože už ten díl má hodně. Já zkusím ještě sestříhnout ten, tu automatickou pekárnu, jak jsme dělali, že mi to trvalo nějak moc dlouho, než jsem chtěl. Já tomu dám ještě nějaký tvar. No, protože se mi nelíbí takhle jenom čtverec, jako, nebo čtverec, on to je to spíš obdélník, že jo. Něco v tom smyslu, jakoby, že do půl kruhu třeba, nebo prostě zkosený, ty au. Co je to? Jak to? Zkosený stěny a tak. A ten sklad samozřejmě nebude všude, že jo, ten bude jenom v jedné části. Ještě tomu musím dát pořádně tvary. Myslím si, že by to mohlo být zhruba takhle vysoký, samozřejmě, ale ten materiál, z čeho bude strop, z čeho bude podlaha, stěny, to budu řešit, až to bude mít ten tvar, jaký já bych si představoval. Takhle to samozřejmě nechci. Mimochodem, to, jako toho gravelu tady bylo strašně moc, úplně můj milovaný gravel. takže tady mám takovou čestku, jsem si udělal, kam hodím ten bordel zatím. Tak. A moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, třeba 7, 8, tak ještě co uděláme, takže příště nás čeká, já do příště udělám nějaký tvar, už zhruba se mi to tak promítá, že by to mohlo být jakoby takhle ty rohy, takto, šikmo zhruba. To a ten sklad ještě bych mohl zakomponovat spíše někam tam. Spíše někam takhle sem, blíž k tomu domu, abych, protože to bude, pak bude propojený, abych to neměl daleko. No, tady to bude hodně. Přemýšlím, že bych i farmy třeba na wheat a na ty sugarcany, že bych zakomponoval dovnitř, protože tady se mi to takhle nelíbí předtím. Samozřejmě tady pak bude pistónový vstup. Přemýšlel jsem, že to udělám takhle ze tří, i když teď nevím, jestli to není nesmysl. Tady určitě ten spodek ne. Tady budou tři, že? Jo. A tady takhle budou. Ale prostředek nebude tím pádem. No, to ještě uvidíme, to nás čeká příště, teď už je ten díl je opravdu dlouhý. Já to ještě se pokusím nějakou sestříhat, aby to dalo tu naší zhruba půl hodinu, aby vás to nenudilo. Já nejsem si jistý, jak moc se tenhle díl bude líbit. I když nikdy neříkej nikdy, no, člověk si říká, že to je nudný a prostě a přitom to má kladný ohlasy, nevím. Tak, a teď si to už dáme do té naší tady pekárny automatický, že kámen určitě bude potřeba, tak to takhle rozdělíme. Tady ještě, no, vám můžeme, tady dáme uhlí ještě, tak aby to stačilo, vidíte, jak je to jednoduchý a je to efektivní. Tak, jídlo si můžeme vzít, je to efektivní. Akorát říkám, jediná nevýhoda, už za to nedostáváte ty XP, ale takhle to dáte, když jste v okolí samozřejmě, tak když jste v okolí, tak to prostě funguje úplně skvěle. A já jsem někde viděl, že mám ještě knížky, to je jedno, to už nechám na příště. Tak, ale určitě Ježíš, mě to dneska mluví, no snad. Na to mluvíte. Co určitě přestěhuje ty ovce a ty slepice, protože jo, slyšíte to fakt ne, jako to nechci. ten zvuk šílený. Tak. A můžete mi klidně dát i nápady, i tipy, jak byste to tu rozvrhli. Vemte si, že tam bude sklad. Nevím, jestli už bude přímo tady někde, že budou ty truhly, anebo tam bude jakoby
předěl, jo, představte si chodba a tam teprve bude sklad. Možná, že to tak udělám, že tohle bude taková rozvojovací místnost a že třeba tam tím směrem bude farma a tam tím směrem třeba, nevím, jiná farma nebo zvířecí farma a že anebo stromofarma a že tu bychom měli takovou centrální místnost, nějak samozřejmě nadizajnovanou, třeba s, nevím, teď mě to nic nenapadá, musím si to rozmyslet. Ono je otázka, na kolik je to tam ještě dlouhý, to se musím podívat, abych se neprokopal ven. A tady pak samozřejmě bude ten vstup, už nebude z dveří, ale bude z pistnů, aby to trošku vypadalo, abyste věděli, že i s redstonem něco umím. Když jenom opravdu něco. Tak. Samozřejmě automatická wheat farma, to ještě zvládnu. A tak dále, a tak dále. Tak jo, já bych to neprodlužoval, protože už je to opravdu dlouhý. Pokusím se to nějak sestříhnout, aby prostě ten, aby to snad, ne, snad to není nutný, já se bojím, tyjo, že prostě vás to nebude bavit, tenhle díl, ale snad jo, no. Tak tady, jak už jsem ukazoval na začátku, ty moje nově nadizajnované schody, snad, podle mě to ladí s tím domem, takhle to hodně vidíte, podle mě to ladí s tím domem, že tam je to břízový dřevo. Nevím, teda, no tohle půjde pryč, ten sugarcane. Nevím teda nakolik, v jakém duchu budeme mít tohle naše podzemí. Někde samozřejmě bude i vstup do branch mineu, protože budeme potřebovat hodně materiálu, hlavně diamanty, protože nemáme, de facto máme 2 nebo 3. Teď jsme si dělali tenhle krumpáč, no. Ale ten budu používat normálně, protože Fortune 1 sice zase nic epického není, ale hlavní je, že je rychlejší než tamten. U tamtoho máme jenom Unbreaking 3, tuším, takže bych to kopal ještě teď, no. Asi takhle. No, víte. Tak jo, takže můžete dát i návrhy do komentů, jak byste to řešili vy, a třeba se nechám inspirovat. Já si to ještě musím všechno pořádně promyslet. Dnešní díl byl jasný, máme automatickou pekárnu jednoduchou a už máme nějaké základy toho skladu a příště, co, než začneme dělat nějaký farmy nebo branch nebo takový, a příště si už si uděláme sklad a vzal bych to tady, jo, představte si, že tady bude takhle chodba, takovej předěl, nebo možná nebude takhle malá, možná, že to bude větší samozřejmě a tam tady bude ještě jedna chodba. Teď jsme někde u těch ovcí, jo, tak si představte, kde máme ten barák a tady prostě bude sklad a měli bychom se dostat už někam pod dům, nebo přibližně, a pak vlastně, až bude dům, nebo dům už je, ale tam, kde je dům, tak tam uděláme vchod do toho skladu, aby jsme to měli blízko. Tak. To bude všechno, já doufám, že se tenhle díl líbil, snad jo, nevím, člověk se nemůže zavděčit všem, někomu se to líbí, tohle, já nevím, to kopání a jakoby stavění, i když dneska jsme to moc nestavili, akorát tu automatickou pekárnu, ale aspoň jste viděli, že to je velice jednoduchý, nepotřebujete žádný redstone a žádný redstone obvody a prostě vám to funguje úplně skvěle. Tak jo, takže pokud byste se chtěli samozřejmě na něco zeptat, stačí napsat pod komentář nebo do komentářů. Ježiš, já to dnes se dneska fakt daří. No, nic. Abyste se taky vyjádřili k tomuto, říkám, tam bude sklad, tam ještě nevím. Tam bude. Nevím, jestli tu farmu zakomponovat takhle do podzemí nebo nadizajnovat nějakou budovu venku. To ještě nevím a ještě vůbec nevím, jakým stylem budu designovat ten sklad tady, anebo to podzemí, jestli to bude do takhle do kamenů. Tady mám někde kameny, moc jich tu nemám. Tak, takže to se mi taky docela líbí, tenhle materiál, jo. To si, kdyby to bylo třeba s
těch, já to zase prodlužuju, no, ale já chci fakt, aby něco taky bylo vidět. Jo, že by to bylo možná takto, anebo mně se líbí Sandstone, no, respektive ten Smooth Sandstone, ale nevím, jak to bude lahodit s tím barákem, i když je pravda, že když je to takhle v podzemí a ten Smooth Sandstone, já jsem Angličan, je prostě světlej, takže to se světlí, no. A nebo nějaké dřevěné prvky, uvidím, já si to rozmyslím, nebo zkuste mi hodit nějaké tipy, z čeho, jak bych to mohl dělat, z čeho bych to mohl udělat. Já se klidně nechám inspirovat, člověk jsem z nebe nespad, že jo, takže nějaké nápady, můžete mi třeba hodit i vaše, jestli taky točíte, jak to máte vy, třeba video odpovědi a tak. Já se klidně nechám inspirovat, to už záleží na vás, jestli se budete chtít pochlubit. Tak jo, tak já to nebudu prodlužovat, příště se vrhneme už opravdu na ten sklad, i když jsem říkal, že dneska, ale jak si se to nějako protáhlo, takže budu mít co dělat, abych to sestříhal do nějaké té půl hodinky, aby jste u toho neusnuli. Snad ne, snad se ten díl líbil, nevím, já nebudu nic říkat, to uvidím podle lajků samozřejmě, protože člověk opravdu neví, člověk si řekne, že to je nudný strašně a pak se ten díl líbí a nebo naopak, no, to je prostě, nevím, rač, neodvažuju se vůbec. Tak jo, teď tam je krásně hrajou, ne, fakt ne. Tak, takže dejte nějaké ty návrhy a příště se uvidíme, já s tím zkusím nějako pohnout sám, nebo během, když budete dávat nějaké návrhy, eventuálně pokud tam něco bude pěknýho a já samozřejmě ještě nebude ten další díl a já tady nad tím budu dělat, tak můžu pak chodit i na Facebook, nějaký progres v podobě screenshotů samozřejmě, že no a příště si jsem říkal, že půjdeme těžit, ale pravděpodobně nejdřív doděláme ten sklad, anebo možná ho dodělám celý a pak si to jenom ukážeme, nevím ještě. Uvidíme, jak to půjde a už to fakt protahuju a prokecávám. Takže pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, po případě odběr, nebo nějaké ty komenty tady k tomu, nebo i k těm schodům, jak jsem to změnil, to nechám na vás. A příště budeme pokračovat. Takže jo, ahoj!